6 hodin 31 minut a mám chuť křičet hoši, děkujem. Jsou s náma totiž hokejisti, kteří vybojovali na mistrovství světa 20 bronzovou medaili. Adam Bareš a Aleš Čech. Chlapi, ahoj, hezký ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, díky vám a samozřejmě celému týmu, že jo? Nebyla to jenom vaše práce. Hned na úvod, jak probíhalo losování, kdo půjde za námi do snídaně dneska? Vyprávět. No asi jako, já jsem myslel, že asi poslední 20 let jako zůstali, nebo kluci nějaký odlítali už dávno před náma a vlastně vyšlo to na nás na dva, no. Právě jako, pak máme pár kluků vlastně z Moravy, ale mají to daleko se mi, daleká cesta, takže... Ale zníte, že to je za odměnu. Jo, tak nějak, no. No, jaký byl ten návrat do Česka? Protože vy jste se vrátili, na letišti na vás čekali fanoušci. Předpokládám, že to byl poměrně velký rozdíl oproti tomu, když jste odlítali. Jo, tak za mě to bylo super přivítání. Pár rozhovorů jsme udělali, ale myslím, že nás nechali docela užít si to s těma rodičema a s tou rodinou, takže to mě super. Sporták Dominik tady ve snídani nám říkal, ať se vás zeptáme na mejdan po bronzový medaili. Tak co byste nám k tomu řekli? Evidentně jako v sportovní redakci se to řešilo. No tak vlastně určitě mejdan proběh, že jo. Vlastně, kdyby to neoslavil, tak by to nebylo ono a mejdan proběh vlastně tam ve Švédsku, vlastně hnedka po zápase a vlastně ještě když jsme se vrátili jsme tak vlastně hnedka ten večer jsme zase oslavili po druhý, no. Takže proběhlo to parádně, všichni zdraví, nikomu se nic nestalo. Takže jako to fakt samozřejmě zlehka to bylo. Nic hrozného. Jenom když jsme u toho Dominika, tak my máme ještě tady jeden příspěvek od něj. Aleš byl furt na trestné lavici, kvůli němu i Češi dostali gól od Finska. Když tak on tady je, Dominik, tak si pak můžete si o tom popovídat. Je to proti Finům, ne? To bylo... proti Švédům to bylo. Proti Švédům? Byly dvě vlastně. Jako těch vyloučení bylo tolik, že se v tom ztrácí, Dominik. Myslím, že byly dvě. Jako nebylo vlastně dvě, jako nejde to úplně, samozřejmě kdyby to bez vyloučení, jak je to lepší, ale vlastně proti Švédsku to bylo to asi to nejdůležitější, no. To bylo pak na 3-2 a tak jsme se trošku sesypali, no, s klukama. Kluci, má ta bronzová medaile i jinou symboliku, než jenom to skvělý prostě vítězství v důležitém zápase, ale může to znamenat pro vás laso třeba z NHL nebo něco takového vlastně jako nastartování té opravdu velké kariéry? To já si myslím, že určitě, že jsme se ukázali akorát ve více zápasech s tou bronzovou medailí, takže myslím, že tam je nějaký jako laso. Je to tak, že vlastně jako ty skauti jezdí na takovýhle turnaje a opravdu, že to může znamenat změnu kariéry pro vás? Jo, jako vlastně jezdí na ty vlastně od 18, tak vlastně ty nejdůležitější turnaje, vlastně 18, 20, tak tam vlastně je plno vlastně skautů a hledají ty nejlepší, no. To je nejlepší prostě ukázat v nejlepším světle a pak přijde nabídka nebo vlastně volá a jako, to je fakt nejlepší se mu ukázat, no. A teď čekáte na ten telefonát nebo už se někdo ozval? No, jako minulý rok vlastně jsou drafty, že jo, vlastně a vlastně minulý rok se volali vlastně Adamovi mě a vlastně to nevyšlo, ale vlastně jako nezahazujeme to vůbec, pořád tam je šance, samozřejmě nemusí být, vlastně jsou drafty a když někdo draftuje, tak se tam pořád může dostat, když bude hrát dobře, má mít formu, tak prostě jednou zavolají, no. Jasně. Většinou je to přes agenta spíš, no, že se to řeší jako až po sezóně. A vlastně reálně do NHL se dá dostat jen přes draft? Ne. Jak tohle funguje? Oni mají ty nováčkovský kempy, to je pro ty mladý, a potom mají kempy před sezónou a tam si můžou pozvat, jako, jaký hráče chtějí. Takže přes ty, no. Co by bylo teda takový vysněný laso? Kam byste se chtěli dostat jednou v životě? A asi tak, no a myslím, kdybych se tam dostal, tak by to fakt byla paráda, jako. NHL? Ukazuje, že jo, NHL. Na Pastrňákem do Bostonu, ne? Taky no, samozřejmě Já jako... New York Rangers teda. Do Rangers. Kdybych si mohl vybrat, tak asi New York Rangers, ale asi je to jedno. A kvůli tomu týmu nebo kvůli New Yorku? Kvůli New Yorku. Jasně, New York Rangers ti jsou jedno. Chlapi, mám ještě jeden dotaz na tělo, ale vlastně za poslední roky mám pocit, když se mluví o českém hokeji, tak se mluví o tom, že nám ujíždí vlak, že to tady není vůbec jako dobrý, že jsou tady staré tréninkové metody. A vlastně jak loňský mistrovství světa 20 dopadlo stříbrnou medailí, tak teď je bronz, tak vlastně jako to vůbec nevypadá, jako že ty novináři vědí, o čem mluví. Tak jak to je reálně? No, aby byl jako upřímný, tak vlastně, když se vezmu, tak vlastně půlka týmu vlastně hraje v Americe, dalo by si říct. A vlastně minulý rok to tak bylo, takže vlastně jako je to určitě větší posun, ale jako my vlastně jsme hráli, nebo Adam ještě hraje ve Finsku, já jsem hrál 4 roky a jako nechci určitě plivat na český hokej, ale prostě je to, všude jinde to je lepší, no. Když se vezmu, tak ty posuny vlastně Jirku Kulich a Matyáš Melovský vlastně a Ondra Becher, vlastně to bylo jako, to byly naši táhoni a ty vlastně všichni už hrajou na zámoří v těch juniorkách.
Takže jako vlastně to není tak, že by to zázemí tady pro mladý kluky bylo super a tady se trénovalo, ale ty výsledky, které jsou díky tomu, že vy v mladém věku odejdete do zahraničí a tam makáte. Jo, jasně, Dá se říct, že to tak je, no. Samozřejmě to jsou výjimky, ale Ale pak vozíte placky jako Češi, takže no. to je paráda. Jo, vlastně se nám to líbí. A jsem zvědavý, jako jestli na nás kouká někdo třeba z hokejové asociace, co vám na to řekne na tady tu odpověď, ale děkuji. Aby jsme se tam ještě podívali. Ale děkujem za upřímnost, to je důležité, jak to padne, protože pak se může stát nějaká změna. No a ve chvíli, kdy pak vidíte to srovnání na tom mistrovství, tak jakoby, kde se dneska hraje ten nejlepší hokej? Kde je nejlepší trénovat? Kam byste chtěli? Tak to se asi nedá takhle určit jedna země za mě. Asi ne, ale jako je tam víc. Samozřejmě je to všude jinde, jak ve Finsku, tak i v té Kanadě, tak je to určitě jiný. Takže ale nemusí nutně člověk do zámoří, Ne, může být tady Ne. po Evropě. Tak je to, jak si to udělá, jako může makat navíc a Jsou podmínky, může být no. samozřejmě i tady superový, takže Přesně. Když se vrátíme ještě před ten šampionát, jeli jste tam s tím, že uděláte placku? my jsme si řekli v kabině, že to nebudeme říkat teda nikde, Jasně. ale tak samozřejmě jeli jsme pro úspěch a udělat co nejlepší místo, no. A ta kabina celkově, já jsem viděl nějaký záznamy z té kabiny a jako vlastně i po těch zápasech to vypadalo jako jeden velký mejdan. Jo. Takže dalo by se říct, že ta kabina si sedla. To je taky důležitý, že jo? Tak my se známe s většinou kluků už od 16. Jezdili jsme skoro každý měsíc společně na nějaký kempy, takže já myslím, že jsme si tam udělali dobrou partu za ty 4 roky, no. Vaši, vy to máte jak tábor. Vy jedete na tábor na mistrovství světa v hokeji. A vozíte bronzovou medaili. Jedna chybí stále, tak to je ten sen do dalšího roku? Asi určitě, no. Snad to kluci vy to. No, Dolej. vlastně my už jsme už starší, my už to nemáme jako tu juniorskou, vlastně teďka už jenom Ačko. A vlastně kluci minulý rok, příští rok, co budou tam, jsou vlastně 2005. Eduard Čele ještě. Eduard Čerla a takový, takže ty mají šanci, no. A doufám, že ji přivezou, no. A je tohle vstupenka do toho Ačka? Už se třeba o tom mluví, že byste byli na tom seniorském? Řekněte nám to, už jste si zavařili dostatečně. Já Já si myslím, že trenéři tam vlastně... určitě nás jako asi viděli, poznali byli trenéři, tam. ale že maximálně si myslím, že Jirka Kulich, Jirka Kulich, no, vlastně ty větší jména, no, asi budou mít větší. který samozřejmě v AHL řádí, takže asi byl jediný on. No. Jako může stát cokoliv, ale myslím, že zatím ne. Je to fakt na té formě, prostě, kdo jak hraje, si líbí trenérovi, jak hraje, prostě do systému, jestli zapadá, jako, tam víc těch aspektů, no. A je na to čas, že jo, hlavně. Jako to může být v průběhu dalších let. Jo, samozřejmě. Chlapi, jak to na téhle úrovni funguje? Vy vlastně vyhrajete bronzovou medaili na šampionátu 20 a potom máte nějaký čas na to si odpočinout, nebo rovnou začínáte trénovat? No, vlastně, No, tak jde, pojď. tak po mě třeba ve Finsku chtěla, abych přiletěl vlastně skoro druhý den, což jsem trošku hrál na to, že tady mám školu a tak, takže jsem si trošku odpočinul. Samozřejmě jsem chtěl jít do snídaně znovu, takže já letím až Priority dneska. jsou jasné. No vlastně, když jsme šli v sobotu, vlastně v sobotu jsme přijeli, oslavili jsme to trošku a vlastně už v Boleslavi mladý byl v úterý na tréninku. Takže jdu zase do toho. Takže rovnou zpátky do režimu. Zpátky, pátek, neděle hrajeme, takže chvilku oslavit a pak hnedka do práce na zase. Mimochodem, jaký na to byly reakce ve vašich týmech? Byly gratulace nebo byly nevraživý zprávy, že jste tam třeba porazili nějaký krajiny ve Finsku, že jo? No, u mě to bylo tak 50/50, že mi pogratulovali, ale ať se trošku uklidním, ať nechodí s medailí do kabiny, ale jako většinou pozitivní, no, od kluků z týmu taky, takže za mě dobrý. Jo, za mě já hraju teda v Česku, Jasně, takže jasně. za mě jenom gratulace velký, no. Ale vlastně znám tam vlastně golmana, proti komu jsme hráli ve Finsku, teda to ten bronz. 4 roky jsem s ním hrál, takže to bylo trošku takový, vlastně vždycky nás porazil, takže teď jsem mu to trošku vrátil. No. Říká Aleš Čech, byl s námi taky Adam Bareš, kluci, kteří přivezli na mistrovství světa 20 bronzovou medaili. Ještě jednou díky. Děkujem. Děkujem. Chlapi, ať se moc daří. Pozdravujte tým. Budem.